chtěl vyhrát. Jen jdeme hrát, jenom ten, měl jsem ho rád. A mým přítelem z města ten, když si představíte, jak tam tak stojí ten člověk na tom kopci a přemýšlí si, vzpomíná na toho přítele z města N a v srdci má touhu. Takovou tu jemnou nostalgickou touhu. Je to možná v něčem podobné, jako když člověk touží po Bohu, když si představí tím slovem, které je mu blízké, nejvyšší pravdu, to, co mě přesahuje, Boha, můžu tomu nazvat různým způsobem. A když touží, když si uvědomuje realitu svého života a touží, aby věci byly jiné, lepší, aby on sám byl jiný, lepší a přesahuje sebe sama v tom vztahu k Bohu. Nechtěj po mně, abych považoval hromádku hnoje za pravdu evangelia. To je věta, kterou jsem zaslechl v nějakém filmu a tak mě zaujala svým vtipem, protože ta představa, jak tomu člověku skutečně někdo předkládá blbost. Věc, která se na povrchu tváří hezky, zajímavě, ale uvnitř vím, že není pravdivá, že to není to, po čem toužím, ta pravda, po které toužím. Hromádka hnoje, která se tváří jako pravda evangelia. My žijeme v našem světě a zdá se nám být dobrý, srozumitelný, normální, protože jsme na něj zvyklí. To, co je kolem nás, považujeme za normu. Jsme uvyklí věcem, tak, jak jsou. A když pak přijde něco, co je chce pozměnit, tak se nám to zdá nebezpečné. Narušuje to tu naši přirozenou podstatu věcí. Když se řekne normální, znamená to normu. To, co je běžné, jak jsme zvyklí, je normální. To je ta norma. A přitom si ani neuvědomujeme, že věci mohou být úplně, úplně jinak. Je to jako s tím obrázkem tady. Člověk vidí toho pejska a bojí se ho. Takový zlý bulldog může mě pokousat, je nebezpečný. A přitom to jsou jenom správně nastavené ruce a jejich stín. Náš život je plný takových různých psychohrátek, kdy podléháme dojmu, že to, co vnímáme, je pravdivé, skutečné. A přitom to je iluze. Tento obrázek tady vidíme, jak lidi se tak snaží dělat ten svůj úděl, který je jim dán. A přitom ta realita vlastně nedává smysl.
je nereálná, nemožná, poněvadž se tam prolínají plochy. Pochopitelně, že v našem životě se nám zdá všechno být tak, jak je, je to pochopitelné a srozumitelné, ale stačí jenom se podívat na ten svůj vlastní život trochu z výšky a vidíme, že to je vlastně pokřivené. Že to v tom čase, který plyne, vlastně smysl nedává. Jako když třeba zemře dítě. Je tam nějaký účel, smysl? Není. Je to pokřivená strana reality. To, co není pro nás srozumitelné, to je klasický klam. Zdá se nám, jak je to podivně zvlněné. A přitom ty čáry jsou naprosto rovné. Stačí jen vhodně poskládat čtverečky, naposunovat je vhodným způsobem a dostanete iluzi vlnění. Stejně tak v našem životě. Nám se zdá, jak je to všechno kolem nás zvlněné, ale přitom je to všechno naprosto jednoduché, srozumitelné, když se jenom podíváte ze správného úhlu pohledu. Když se podíváte správným způsobem, prohlédnete křivky. Ale jak se má člověk vyznat v těch různých dějích kolem nás, když nám dochází informace, co se děje ve světě a jak to má být a jak co kdo udělal. A jak člověk pozná, kdy je jen špatně nebo správně naposunutý čtvereček? Je to, co vidím, to, co vnímám, opravdu tak, jak se to tváří? Nebo je to takhle zvlněné, protože někdo správným způsobem naposunoval čtverečky? Jako s tím bulldogem. Člověk si může říct, no, tak tady ti dva tam sedí, tak pospolu, mají možná černou hodinku, je jim spolu dobře, a nebo se může vyděsit, lebka, to je znamení smrti. Co si mám z toho vybrat? Podle reakce se dá poznat, co se ve mně odehrává. A kdybych já teď se ptal vás, co si pod tím představíte spíš, jestli tu lebku nebo tu pokojnou dvojici, viděli bychom, že každý to máme trošku jinak posunuté. A že pro nás ten symbol znamená trochu něco jiného. A tak je to se vším, co je kolem nás. My vnímáme jevy, děje, a když jsme opravdu schopni, ochotni rozpoznat pravou podstatu věcí, když jsme schopni rozpoznat ty různé masky druhých, těch, kteří nám něco chtějí vysvětlit, představit realitu v jejich pohledu, jak se můžeme vyznat v těch různých psychohrádkách, které nezřídka hrajeme i sami se sebou. Takové to různé jemné manipulování, ty různé škrabušky a masky jsou všude kolem nás. I v naší každodenní běžné komunikaci. Dám vám úplně banální příklad. Jsem v místnosti s Frantou. A je tady židle. Já chci, aby Franta tu židli odnesl. Jak to udělám? Mám řadu možností. Franto, prosím tě, mohl bys tu židli odnést? Nebo Franto, tu židli prosím tě odnes pryč. Nebo Franto, prosím tě, mohl bys tu židli odnést? Nebo tady o tu židli pořád zakopávám. Prosím tě, Franto, už jí zase konečně odnes. A nebo já bych uvařil polívku, ale ta židle mi tady vadí. Já nemůžu vařit, když tady je. A nebo tady je ta židle, nikdo jí prostě neodnese, zase jenom já. No, to je jenom pár takových názorných příkladů, jak mohu dopravit informaci ode mne k Frantovi, aby Franta udělal to, co já bych chtěl. A my se takhle chováme. Takzvaně spontánně. Nás něco napadne a tak to uděláme, řekneme, podle naší momentální nálady, podle našeho rozpoložení, podle naší inteligence,
a já nevím čeho všeho ještě, zvolíme tu či onu variantu žádosti, aby Franta odnesl židli. A tohle se děje kolem nás. Neustále. Druzí s námi komunikují různým způsobem. A každý z nich má vždycky spoustu variant, jak nám to sdělit, nebo jak s námi komunikovat, jak s námi jednat. No v tom, aby se čert vyznal v tom našem světě, plném těch různých hříček, různých komunikačních bariér, různých komunikačních nedorozumění. Je to těžké s tou židlí. Nebo taková situace, já bych tomu to nazval sociálně ekonomické polování. To zní trochu zvláštně. A co tím myslím je to, že jsme zvyklí na to, jak se lidé chovají podle toho, jestli potřebuje on mě, nebo já jeho. Jo, v obchodech dnes, v dnešní době. Když jdu do obchodu a prodavač tam má spoustu zboží, které mi chce prodat, tak dobrý den, čím vám můžu posloužit? Můžu vám tady nabídnout třeba tohleto? Máme tady zájezd do Afriky. Je to děsně fajn věc. Má zájem mi prodat svoje zboží. To je srozumitelná situace. Za socialismu to bylo jinak. Protože tam nikdo z nikoho nic neměl, nebo respektive nic by z toho nezískal, kdyby byl aktivnější. A tak jsme byli zvyklí, že v obchodech nemáte prosím nás tohle? No, nemáme. Nebo tak? Ne, to nepřišlo zboží. Nepřišly gumičky. Zase. A kdybychom si, tak jak jsme zvyklí, ty role přehodili, možná bychom se zasmáli tomu, kdyby se lidé v rolích takových, jak jsme na ně zvyklí a jak je očekáváme, chovali úplně jinak. Jako ti z těch druhých rolí. Já vám pustím teď krátký film, který se jmenuje Kdyby se řezníci chovali jako úředníci. Tak je to samozřejmě legrace, ale ukazuje nám to určitou absurditu věcí kolem nás, když se na ně podíváme z trochu jiného úhlu pohledu. Já vím o jednom úřadu na jedné městské části v Praze, kde jsou dveře, kde je napsáno tedy, jaké oddělení tam je, ale člověk neví, jestli má klepat nebo ne. Když neklepe, tak tam stojí třeba hodně dlouho, protože uvnitř není nikdo. Když zaklepe, tak když tam nikdo není, tak je to v pořádku. A když tam někdo je, tak dostane sprdunk, že tam chodí. No jak mám vědět, jestli tam mám jít nebo nemám? Vždycky, když tam jdu, tak mám velké dilema. Tak chvilku stojím, tak nepatrně poslouchám, jestli tam slyším nějaký hlasy, což bych vlastně neměl. No a to je právě jako s tím filmem. Jo? Nakonec on vlastně ukradne marmeládu. Ta situace ho k tomu vlastně dovede. Že v té absurdní situaci se začne chovat tak, jak by se normálně nechoval. Kdyby dostal to, co potřebuje, bez řečí, no tak by neukradl marmeládu. Ale ta absurdita ho k tomu vlastně svým způsobem motivuje. K pokřivenému chování. A to je to, o čem dnes je řeč. Realita, kterou my vnímáme jako normální, nás vede k tomu, že se chováme vlastně někdy nenormálně. Ale připadá nám to normální. Já jsem zašel včera do jedné hospůdky na kafe. A tam seděli chlapíci u stolu. A najednou tak slyším, já jsem se tam o něčem přemýšlel, a slyším tam větu, jsem si ji zapsal. Cpou se sem ty černý svině, a když se svině přemnoží, tak se musí postřílet. Jsem si říkal, kde jsem se to ocitl? Co je tohle za člověka, který tohle vůbec dokáže říct? Když jsem viděl nedávno obrázek toho mrtvého chlapce, který se utopil na pobřeží, to jste asi taky všichni viděli. Viděl jsem k tomu přípisek, tak dopadnou všichni paraziti. Jsem si říkal, co je tohle za zrůdu, která může o dítěti, jakémkoliv dítěti, napsat něco takového. Co to je za absurdní nelidskou zrůdu, která to dokáže takhle říct o dítěti, bez ohledu na souvislosti. Jestli to je dítě uprchlíka nebo emigranta ekonomického nebo jiného, kdo může o dítěti říct, takhle dopadl parazit. A pak jsem dostal dopis, teď v týdnu,
od Lékaře bez hranic, kde se píše toto. Vážený pane Samojský, jmenuji se tak a tak a pracuji jako lékař bez hranic. Moje mise mě zavedla do provinčního městečka Kerena na jižním pobřeží ostrova Papua Nová Guinea. Je to jedna z nejrozmanitějších zemí na celém světě z hlediska etnických skupin a kultur s více než 850 domorodými jazyky a silnou náboženskou tradicí, včetně šamanismu. Asi 90% populace je negramotných. Lidé stále žijí primitivním způsobem života. V minulosti země proslula rituálním kanibalismem, ten je ale nyní už téměř vymýcen. Extrémní počet různorodých kmenů a jejich neschody způsobují vysokou míru kriminality, včetně sexuálního násilí. Mají tady nejvyšší výskyt tuberkulózy v Tichomoří. Na ostrově žije většina obyvatelstva v katastrofálních životních a hygienických podmínkách. Je tu značně rozšířená malárie, podvýživa, stejně jako HIV a AIDS. Představa, že se ocitám v zemi, kde je 90% obyvatelstva negramotných, kteří trpí všemi možnými nemocemi, ta je pro mě nepředstavitelná. Já vůbec nevím, jaké to může být, žít v takových podmínkách. A přitom to je jenom kousek kolem světa. A tam takhle ti lidi žijou. Ti k nám nepřijdou, protože na to nemají peníze. To je jediný důvod. Kdyby je měli, tak je tady máme. To je realita jejich života a to je stejná jako realita mojeho života tady. A když se lidi snaží svoji realitu změnit, no tak se ty proudy různě míchají a promítají. Tak to prostě v našem životě je. Já teď nechci hovořit o těchto záležitostech. Chci hovořit o tom rozlišování. O tom snažení se rozlišovat. Nabídnu vám citát z Fausta, který říká: to se vám řekne poznávat, ale kdo si troufá zvát věci pravým jménem? Těch nemnoho, co poznali, a hloupě dost svou víru v dálku zřící, svůj cit, své srdce lůze rozdali, vždy přišlo na kříž nebo na hranici. Ono je pohodlnější nerozlišovat, moc se vlastně nesnažit pochopit souvislosti, taky kdo by to dokázal poodhlédnout, rozkrýt všechny ty hříčky, masky, psychohrádky, na který je ten náš svět tak štědrý. Jak vlastně rozpoznat pravou podstatu věcí? To je pak ta touha po tom malém příteli z města N, touha po duchu živém. Po duchu živém, který nám dá opravdu nějaké to duchovní občerstvení a posílení. Paul Tillich říká toto. Nekonečná, nevyčerpatelná hlubina a základ našeho bytí. To se míní slovem Bůh. A pokud to slovo pro tebe nemá smysl, tak si je přelož a hovoř o hloubce svého života, o zdroji svého bytí, o svém nejvyšším zájmu, o tom, co bereš opravdu vážně, bez jakýchkoliv obezliček. Abys to dokázal, možná budeš muset nechat stranou všechno, co ses o Bohu kdy naučil. A třeba i to slovo samé. Protože pokud chápeš, že Bůh znamená hloubku, pak víš hodně o Bohu. Já bych řekl, že tohle je svým způsobem klíč. Když se nás mocní pocit, že jsme tak trochu v tom našem světě jako na divadle, že kolem nás se dějí ty věci a že jsou vlastně jako to jeviště. A ty herci říkají divné party. Co s tím? No v sobě. V sobě máme kdykoliv klíč, tu hlubinu bytí. Ta je nám doslova kdykoliv k dispozici. Stačí jen rozpoznávat, snažit se o to,
o tu čistotu našeho vztahu. Nepodlehnout absurditě těch divadelních dějů kolem. Abychom nebyli zkompromitováni jako ten člověk v tom filmu, který nakonec ukradl marmeládu, protože podlehl absurditě těch dějů. Nenechat se zkompromitovat tím absurdním divadlem světa, ale hledat v sobě autenticitu a opravdovost. To je ten klíč. Na to je jeden krásný citát od Kurta Voneguta. Být očima a ušima a vědomím stvořitele vesmíru. No, není to velkolepý cíl, ultimátní cíl lidského života, být očima a ušima a vědomím stvořitele vesmíru. Je to velkolepá role, kterou si můžeme vzít, ale svým způsobem je nám daná. Svým způsobem my všichni právě tohle jsme. A tak jde jen o to, abychom jako ty mnohé oči a uši a vědomí stvořitele vesmíru spolu taky se nějak snášeli a spolu nějak komunikovali, abychom si byli schopni připustit, že všichni ti druzí lidé, co dím, všechny ty živé bytosti jsou stejně jako my. Očima a ušima a vědomím stvořitele vesmíru. Nechce nám tedy daří to rozlišování, aby nás někdo jen tak, jak se říká, neutáhl na vařené nudly, aby nám neprodal kopičku hnoje pod pláštíkem, že to je pravda evangelia. Tak vám na vašich cestách přeji dobré rozlišování. Tak se staň.